No, ona už nechce. No, takže překrásné sobotní dopoledne přeji, jenom zkouknu, jestli jedu. Začínáme takhle pohledem na nějaký potraviny, které samozřejmě lidi potřebují, protože nevíme, co se stane zítra nebo pozejtří, až nám pozavírají všechny krámy, tak budeme rádi, že budete moci přijít na Blešák a koupit si tady plnou ledničku zboží. Přátelé, já vás vítám na Bleších trzích, Bleší trhy u Elektry, otevřeno naprosto každou sobotu, nedělu, protože odbyla 9:00, vyrazil jsem do placu, koukám, jak mi to tady nabíhá. Přátelé, jenom takhle strohý pohled, vidíte sami, pořád je spousta lidí, co prodávají pravidelně, co mají rezervace a bojí se přijít, protože jim není jasný pojem, co je to živnostník, co je to drobná prodej a podobně. Tady prostě je to místo na trhu, takže by to s těmi věcmi nemělo být nic společného, ale budiš, nebudeme se tady pouštět do slovíčkaření. Takže přátelé, Bleší trhy pro vás otevřeny naprosto každou sobotu, neděli, pro návštěvníky od 6 do 14, za 20 korun přes turniket, 70 korun parkovné osobní vůz po celý den a zdravím do Chrudimi. A dodávka 100 korun pro dodávky zvláštní místa, hlubší na parkovišti v zadní části. Pro prodejce otvíráme ráno ve 4 hodiny pokladny, otevřeno máme do 16 hodin. Standardně nastoupí potom uklízecí četa a plac uvede do super stavu, aby nám odpadky nelítaly až do Vysočan. Zdravím do Vamberka. A ve Vamberku, já jsem tam teď projížděl minulý týden a takovou to mlhu jsem tam měl. Vamberk, Žamberk, byl to masakr, nebylo vidět na 10 metrů. Strávil jsem skoro hodinu a půl, cestu po 11. A už mi tady pípá heslo. Jaký pak dáme heslo dneska? Máme krásnou mlhu, takže by dneska mohlo být heslo mlha. Už to jdu říct dopředu. Takže duli. Haló, duli. Takže dneska heslo mlha, jo? Tak přátelé, přetlumočeno dopředu. Takže pokud nám dneska někdo dorazí a zvolá heslo mlha, tak jak přes tunikety, tak autem bude vpuštěn do areálu zdarma. Tak, mlha dneska je všude, takže si myslím, že to heslo bude lehce zapamatovatelné. Líbí se mi, že čím dál víc těch lidiček nám sem najíždí, ahojky, ahoj, že to heslo začíná být využíváno čím dál víc. Zdravím do České Lípy. Tak, nějaký mrazík. No, já doufám, že tady ještě dlouho nebude. Kdyby nebyl vůbec, nám by to nevadilo, i když ta příroda potřebuje trošku promrznout. Protože víte to sami, zdravím do Příbramy. Víte, co to, zdravím do Ostravy, tady koukám, jak se to udělalo. Loni, předloni to bylo, jak tak strašně nemrzlo vůbec. A pak byli různí chrobáci a brouci, které jsme ještě ani neviděli. Lezlo to všude. Ta příroda prostě potřebuje promrznout. Tak, dneska to máme pomalu, tady přírodopisný kroužek. Tak, hezky, zdravím teta do Albrechtic, zdravím Haničku, Ivanka už se určitě taky kouká. Ani jsem nepostřehl, jestli už tady mám miláčka svýho, takže každopádně dobré ranko, posílám pusinku. A přátelé, já to ahojky a já to teď tady proběhnu, vidíte bufety, ty jsou samozřejmě zavřené. Pouze výdejní okýnka. Perník, třídný Azuro, no to se máte teda. Ono teda u nás bylo taky hezky včera ještě, jo. Ale nic nevyschlo. Ahojky, co pak dneska nabídneme dobrýho? Hezký gulášek. Budou nudličky. Nudličky, no náhra. Tak jo, navnadíme lidi, přijďte si dát, ahoj. Tak je tady krájený krásně kabanos, hezky. No jo, to se asi dneska zastavím i já. Tak přátelé, jsem vás navnadil, kdo byste měli chuť na něco takového, tak spěchejte na ulici u Elektry, u Elektry 7. Pro ty, co by si to zadávali do navigace, doporučuji zadat u Elektry 5 nebo 9, jo, aby vás to dovedlo na tuhle stranu ulice.
ale myslím si, že na křižovatce máme dost velké cedule, takže v případě, že cestu neznáte, navede vás to až sem na křižovatku s ulicí u Elektry, tak vás to dovede až sem. Tak, krásně jeden samozřejmě i do České Třebové, zase modrý nápis přes celý. Teď jsem nezahledl, někdo ze Sokolova tady zdravil. Slunečné Znojmo. Je to krásný, přátelé, jak se to tady hromadí. Tak, vidíte sami, vidíte, já jsem na to přestal upozorňovat. Rozestupy samozřejmě mezi stánky, tak jak si to přejí. Ty jsou dodrženy všude, obsazujeme je stylem, že naboucháme plac ob jedno místo a pak je postupně posuneme, aby jsme dostali ty lidi sem, všechny, kteří přijedou. Minule to bylo úplně vochlup. Přijet ještě nějaký prodejci, už bychom je nedostali dovnitř. Ahojky. Takže přátelé, taková malá vsuvka pro ty, co zhánějí krepsilonky. Pána s ponožkama už najdete vždycky na místě E78, 79. Už se nám podařilo tady tuhle zadní část nadspat do rezervovaného sektoru. Takže teď, když budete chtít, ponožky najdete vždycky na těchto dvou místech. Tady máme krásný sněhový kolo, jenom za 15 000 a nesahat. Takže vidíte, nádherná práce. To je mašina. Aspoň se nemuseli lidi ptát, co to stojí. Tady vidíte, cena pěkně napsaná přímo na tom. Tak zdravím i do Chomutova, přátelé. No, teď jsem to nestihl. Pan Škrabalek tam vždycky pošle takový dlouhý text a on mi vystřelí všecko nahoru. Ahoj. Takže jsem to opět nestihl přečíst. Nevadí. Nevím, jestli jsem na něco nezapomněl z minula, protože samozřejmě jsem dneska začal zase o malinko později, zdravím do Šumperka, protože přátelé, tak jak jsem to říkal minulý víkend, je to peklo zvedat ten telefon, přestože mám na stránkách napsáno, na Facebooku napsáno, že prostě nemají volat, nemají psát, že máme skutečně otevřeno. Přesto dneska od rána zvedáme telefon za telefonem a jediné, co do toho telefonu slyšíte, dobrý den, tady čtu, že máte otevřeno, je to pravda. Přátelé, kdyby přes telefon šlo dát pohlavek, tak ten můj telefon pohlavku je od rána do večera. A ve finále se na vás ještě naštvou, že už je vám to nepříjemné, když vám volají v 6-7 večer, že prý je to naše práce. Tak já jenom tady teď pořeším, proč to tady je takhle divoce. Jo, rozestupy jsou. Příteli, cipni to. Cítni to. Tak, jsou tady lidi kolem. Jo. Tak, přátelé, na tohle to tady docela dohlížím. Cipni to. Jo, tady jsou všude lidi, nepotřebují to dejchat. Všude jsou tady lidi, nepotřebují to dejchat, jo? Tak, protože to je prostě špatně. Tak, zdravím do Olešovice. Takže, já teď nevím, kde jsem to skončil. To je jedno, s těma telefonama je to prostě peklo. Vidíte, jak se tady prodává, tady se přímo vykřikuje. Jak na starým tržnici. Hej, máme něco v akci, ne? Dobrý den. Tak, zdravím i do Německa. Přátelé, vidíte sami lidi. Samozřejmě se snažej, jo, nějakým způsobem. Míjej se rozumně. Je to furt lepší než ty masakry, které jsem viděl v televizních novinách. Nebudu to vůbec řešit, nebudu se k tomu vůbec vracet. I kdyby tady byli ty lidi více na sobě, na hromadě, je to pořád venku, je tady pořád čerstvý vzduch. Nehrčí vám tady nad hlavou nějaká vzduchotechnika, která fouká mezi vás a bacil vám pěkně přehazuje z jednoho na druhého. Tak zdravím i do Českých Budějovic. Přátelé, všem přeju překrásný den. My tady máme dneska docela šikovně. Mlha nám nevadí. Pršet by nemělo. Takže bychom to mohli... Ahoj. No, tam se k tomu dostanu, ještě k tomu druhému. Začíná to tady být zase pravidlem, jakmile trošinku je chladno, tak všichni startujou auta a myslej si, že jsou jediní, kdo ho má nastartované.
Vypni ten motor. Vypni ten motor. Tady na place nebudou na auta nastartované, jo? Tak, takže my se někdy strašně divěj, proč chci, aby vypnuli motory. Jim nedojde, že vlastně to potom všichni okolo musí čuchat. Ale tohle tady docela striktně vyžadujeme od všech prodejců. Zdravím tady do Švýcar, koukám. Ahojky, zdravím Teplice. Přátelé, koukám, že už i z Ukrajiny na nás koukají. Hezká práce. Tak. No, začíná být pěkná zima, to jsem sám zvědavej. Jak to budu všecko dělat potom už v plný sezóně v zimě. To je, slíbil jsem, že budu chodit, ať je zima nebo ne. No a už teď mi pěkně mrzne ruka. Jo, tak ono sekretářku, ale i ta sekretářka je prostě živej tvor, že jo. Samozřejmě parťák mi říká, dáme to číslo, přesměrujeme to na holky, co máme spojovatelku. A jako sorry, my to zvedáme v podstatě doma dva. A i tak, minulej víkend jsem skoro nemohl hejbat rukou. Že to zvednete telefon, kdyby to bylo jenom o tom, ano máme. Ale oni se pak ještě ptají, a můžu mít tohle, a můžu mít tamhle to, a do kolika máte, a příští týden, a za týden, a za měsíc, jo. Takže přátelé, takový hovor potom vám ubere energii. Tak, už by bylo jaro, vidíte to. Haničko, ona ještě ani nezačala zima, vy už chcete jaro. To berete hopem, víte, co byste měla na jaře chrobáku všude kolem. Jakmile ten mráz nevyhubí, tak pak je toho všude hodně. Tak, koukám dotaz, kde se nacházíme. Dobře, zřejmě někdo, komu to jenom píplo cestou. Takže přátelé, procházíme se po Blažším trhu. U Elektry, u Elektry 7 na Praze 9. Otevřeno máme naprosto každou sobotu, neděli. Pro návštěvníky od 6 do 14. Pro prodejce od 4 do 16. Návštěvníci za 20 korun přes turniket. 70 korun osobním vozem, zdravím do Jesenice, zdravím do Senohrab. Tak, jo, nechat nastartovaný tady tenhle ten smradlový vehikl, to je opravdu příšerný. Cipni to. Cipni to. Jo. Teploti to v autě neudělá, akorát to tady smrdí mezi lidi. Tak, takže teď jsem to řekl, jo, u Elektry 7, pro ty, co do navigace budou zadávat, zpravidla ty novější navigace, zadáte Bleší trhy u Elektry a už vám vyskočí přímo místo a dovede vás krásně sem. Pro ty, co tam musíte zadávat číslo popisné, doporučuji dát tam tuším 5 nebo 9, říkám to už asi půl roku, ale doteďka jsem nezjistil, které z toho tam pasuje, ale vím, že mi to někdo tady jednou radil, že 5 nebo 9 a navede vás to na tuhletu stranu ulice, kde pak už se řídíte kolonou, která jede přímo k nám na parkoviště. Tak, to, že máme otevřeno každý víkend, zatím teda se držíme. Trhy jako takové z nějakého zázračného důvodu mají výjimku. Asi proto, že se konáme venku, že na čerstvém vzduchu je přeci jenom menší riziko přenosu, než takovým Tesku, Lidlu a podobně. Nebudu tady dělat reklamu těmto řetězcům. Viděli jste sami v televizních novinách. Cípni to! Cípni to! Takže, víte, dneska to je auto za autem. Všichni navrkli, všechny musím tady upozornit. Tak, teď nevím, jestli se mě zdravím do Prešova, zdravím pane Drábík. Teď nevím, jestli se mi tady někdo na něco ptal, já když se kouknu. Minule už mi někdo psal dokonce mailem, doporučoval mi nějaký... rukavice, určitě prodávají tady rukavice, jestli se ptáte, jestli tady jsou, mají samozřejmě. Zdravím do Lužin Petra, přátelé, teď nevím, já jsem zase, jo, že mi psal mailem a doporučoval mi tam nějakou medikaci, nějaké prášky. Prej na sklerózu nebo na soustředění, protože jak jdu prostě a teď se tady na něco zakoukám, zamyslím, v momentě ztratím nit, pak to nečtu, bohužel, tady se mi posledně snažil někdo nit nahazovat, dobrý den,
Snažil se mi nic nahazovat, já si to nepřečetl, takže jsem to nechytil. A vždycky si říkám, napíšu si to na lísteček a až vyrazím do terénu, tak poděkuju za to, jak mi nahodil nit a odpovím to, dopovím to, dobrej. Ale vždycky na to zapomenu. Teď samozřejmě na to zrovna myslím a říkám si, zase si to nepamatuju. Takže, přátelé, já myslím, že za tu dobu, co se na mě koukáte, co sledujete tyhle videa z Blešáku, tak si myslím, že vy už víte, že s tím vždycky nějak popasuju. Nakonec to zdárně dotáhneme až do ty skoro hodinky. To už jsem taky poučenej. Víte, že když se mě na něco zeptáte a já to mám kousíček k tomu místu, vrátím se, řeknu vám. Takže úplně v klidu. A komu nestihnu, tak to ještě třeba po videu natočím, nafotím, šoupnu vám to do příběhu i s cenou, třeba motorové pily už jsem vám takhle posílal, kola jsem vám takhle posílal, kostýlky. Přátelé, o tom, že my máme otevřeno jiní, ne, tam opravdu, teďkom je to o tom, tady proběhnu, tam je to opravdu o tom, jak je kdo zapsanej. Teď nevím, jestli je to tržní soupis tržních míst, nebo tržní řád, nebo jak oni tomu oficiálně říkají, tyhle ty tabulce prodejních míst. Ale každopádně my jsme tam zavedeni hned pod několika výrazy. Máme tam hlavně ty naše trhy, na které se momentální uzávěra nevztahuje. Proto bazarový zboží, prodej použitým zbožím prostě funguje dál. Samozřejmě k radosti všech těch, pro které je tohleto 90% zdroje na obživu. Ozývaly se tam hlasy, že by to mělo být zavřené, že to není potřeba. Samozřejmě chápu, že třeba v době karantény nepotřebujete nutně tuhle židli si jít koupit, ale právě když si tuhle tu židli koupíte, tak človíček, který vám ji prodal, může zítra jít s úsměvem do krámu, do toho plného krámu a koupit si tam zásoby potravin, až nás zavřou doma na domácí vězení. Helejte se, Ivo, ty notebooky ty tady jsou. V některém z těch předešlých videí je máte dopodrobna i s těma cenama. Teď si jen tak na mátkově mám pocit, že tam byly notebooky za 1500, 2,5, za 1000. Vždycky je na tom napsané, co to je, jaký má, jak je starý, jak je na tom třeba s baterkou a podobně. Pokud tady dneska ty lidi budou, tak vám to tam ukážu. Pokud to nestihnu do videa, určitě to aspoň nafotím a šoupnu to do příběhu. Takže každopádně se dneska ještě potom koukněte. Buď to chytnete ve videu, nebo to uvidíte v příběhu. Ale určitě si na to vzpomenu kolem těch notebooků. Pokud tady budou, tak určitě půjdu. Ano. Tak to posledně projížděl kolem vlak a lidičky na nás hned tady mávali, protože jsem video předtím přetlumočil pozdrav od cestujícího z vlaku, tak hned další den jsme... Čau. To je dobrý, no, to řekni ještě jednou nahlas, hele. Tak slyšíte to, jo? Slyšíte to, jo? Takže kdo chce cených těch židlí? Ty židle, jak to je daleko? Tak to vemu cestou z druhé strany. Kde jsem? Dčko. Jo, tak to bude za chviličku. Takže budu na to myslet, jestli máte na mysli ty modré. Já se teda tam zeptám, protože to budu z druhé strany. Určitě. A přitom jsem nešel tak rychle, jak to, že jsem to chytil tak pozdě. Tak. No, koukám ty rozestupy. Sem tam vidíte sami, oni hned potom na to zase. Tamhle vystrčí kousek krabičky, tamhle vystrčí kousek toho, tamhle sekirečku. A už z dvoumetrového rozestupu je 1,80 m. Tak, doporučuju pro ty z vás, kteří se tady ptáte, jak jsme to dokázali, pročtěte si přesné znění té vyhlášky, co všechno zakazuje. A když budete číst pozorně, tak na to přijdete zcela sami. Jak je možné, že naše trhy jedou?
Já myslím, že víc už vám napovídat nemusím. Tak, já jsem to poslouchal, já jsem to viděl v televizi, celoplošné očkování. Upřímně nevím, v čem je taková věc dobrá, protože ten, kdo nebyl nakažen, tak v té frontě před tím odběrným místem se rozhodně nakazit mohl, protože to, co jsem tam viděl, to vypadalo hůř než fronty na maso, které je zadarmo. Takže přátelé, nevím, jestli tohle byla šťastná volba. Já sice tady můžu říkat, co chci, já bych osobně třeba vyslal, když už teda vykládají, že můžou poslat armádu, tak bych poslal armádu od domu k domu, jo, aby lidi nemuseli nikam jezdit, nikam chodit, žádné fronty stát a podobně. Ale o tom se už nebudem bavit, mám z velmi dobrých zdrojů, že fámy o plných nemocnicích, o chybějících lůžkách a takový jsou zcela scestné. Samozřejmě jsou špitály, kde toho mají nad hlavu, to neberu, nepopírám. Jsou místa, kde toho mají i na práci, i na lůžka strašně moc. Ale na druhou stranu je jich strašná spousta. Zdravím, Matez, zdravím, ahoj. Je spousta míst, kde to tak plný, tak hrozný není. Jo, takže stavět nějakou polní nemocnici v Letňanech si myslím, že je opravdu, jak to říkali sami ti vojáci, kteří tam vozili, je to cvičení. Ale nechme bejt. Já, kde byly ty židle? Já už jsem někde blízko tady. Ze zadu, z druhé strany. Jenom kdyby se někdo chtěl zeptat, co za tu palandu? Za 2000, no. Tak, než aby mě nevraceli zpátky, no. Takže kdyby někdo ještě palandu, ať máte taky židle, za kolik jsou? 600 všechny, no. 4 židle za 600. Tak, výborně, děkuju moc. Lednička je prodaná. Takže, americká lednička je prodaná, jo? To je škoda, jo, to je škoda. Oni vždycky chcou vidět zevnitř, tam když jim měli, tak je měli zabalenou. Za kolik byla? Za 5. Za 5000 americká lednička. Můžu se podívat dovnitř? Jo, určitě. Abych aspoň ukázal, o co přišli. Tak, přátelé, já vám ji takhle otevřu, ať vidíte, o co jste dneska přišli právě za 5000, takováhle americká lednice. To je asi půlka mrazák, půlka lednice. Mu to zavřu, ať mu neuniká teplo. Tak, přátelé, a já se podívám, kde byly ty židle. Myslím si, že to bylo někde tady. Kde to bylo? Ty tady máš židle nějaké? Dál. No, ty byly dál, ty vedle sebe nebo kolik? No. No, tak ty byly dál. Jo, tak vidíte. Děkuju. Takže přátelé, já to najdu, ty židličky, já se podívám. Já tam vběhnu do té ulice, protože oni někteří neví. Ahoj, ahoj. Se podíváme takhle. Kolik stojí koberec, pane, jo, tak teď jsem tam byl a říkal jsem si, zeptám se na něho. A už vidím, kde ty židle jsou, takže já tam pak skočím, je to ještě okus dál. Tak, a frčíme, zase nějaký elektrozboží tady, minule to někdo komentoval, jak to říkali, elektroodpad z Polska, tak vás musím zklamat, s Polskem to bohužel nemá nic společného, ze zvědavosti jsem se, ahojky, ze zvědavosti jsem se zeptal a říkali, že všecko je zdroj z Německa, takže bohužel, jak jste chtěli rejpnout, že to je elektroodpad. A tady je vidím. Chlapci, já tady proběhnu. Takhle. Tak, jestli jste měli na mysli tyhle ty židličky, kolem kterých jsem šel. Co za ty židle? 800. Za všechny? Za všechny. Raz, dva, tři, čtyři, pět jich je jenom, jo? Pět jich je. Takže za 5 židliček 800, tak já vám ukážu detail. Jak vypadají, tak doufám, že to jsou ty židličky, které jste měli na mysli. Uvidíme, když narazíme na nějaké další. Vidíte, jedny židle 800, jedny židle 600. Ceny se tak nějak extra neliší. Sada pneumatik taky jste minule slyšeli už za 1000. Koberec, zeptám se, až půjdu zpátky. Ahojky, dobrou chuť. Tak, další natočený auto. Pane bože, a nikdo v něm ještě ke všemu, ne? Či to je tohle? Moje šefa. Tak to chcípni. Je to úplně zbytečné, aby to hrčelo. Tady to pak jde mezi lidi, čichaj to. Já jsem startoval baterku, protože jsem jich vybil. Tak. Díky. Jo, vymluva typu startoval jsem kvůli baterce, to tady taky moc krát. Jo. Slyším. Ale víte co, tak jako buďme soudní. Přece to nenecháme tady lítat mezi lidi, aby to tady všichni museli čuchat. Takhle krásná sbírka.
hrníčku, disky na kola. Teď jsem to říkal, kolem tisícovky už máte za sadu i s gumama. Je to různý, dobrý, je to různý, roušky pořád ještě v kurzu, 100% bavlna za 30, k tomu pěkně čepici zapade. Chcípněte to, ať to vypne ten motor. Tak, a já to proběhnu sem do Včka. Jo, podívám se na ty koberce, jo. Vypni to. Tak, co ještě potřeboval si, že znova ode mě. Tak, tady koukám sběratele s vláčkama, ty máte dokonce teď v posledním příběhu vyfocené. Slunečno, 0 stupňů v Chebu, no vidíte to, zdravím i do Mostu, vždycky Most. Přátelé, to je taky nesmrtelná hláška, která si myslím se chytla, stejně jako Baník Píp. Jo, to taky občas se tady někdo z Ostravy ozve, ale takhle prostě do toho nechci mluvit. Tak, vidíte, dneska máme Včko, řekl bych do 3/4. Plný, dneska jsme to krásně zvládli. My už jsme dělali totiž ty rozestupy rovnou, jak najížděli, tak jsme mezi ně dělali jenom dvoumetrové rozestupy, takže chlapci s tím měli zase honičku po ránu, protože jsem si myslel, že přijede daleko víc těch lidí, když vlastně celý týden všichni volají, jestli budeme mít otevřeno. No a nakonec jich až tolik nepřijelo. Ale jejich chyba, přátelé, jejich chyba. Já musím kajícně přiznat, že bych to vydržel, kdyby bylo nejhůř, ale protože ti lidi mi volají, prosej, a je neuvěřitelné poslouchat ty příběhy, kdo jak skončil, proč skončil tady, takže pak byste každý z vás, i ti, co jsou silně proti mně a proti tomu, že mám otevřeno, na Avenger jsem nezapomněl, nebojte se, nezapomněl jsem, takže i ti, co jsou silně proti mně, že mám otevřeno, tak kdyby slyšeli, proč ti lidi tady jezdějí, že to je skutečně jediný způsob, jak si vydělat peníze na obživu, tak by to asi udělali úplně stejně, pokud teda aspoň kousek toho srdíčka v sobě mají. Tady to proběhnu, ať mi tady nezve ta hudba do toho. Teď si uvědomuji, že jsem vlastně dneska jenom jednou zahlásil do rozhlasu. Pane jo, aby mě za to někdo potom nechtěl hned pokutovat. Vidíte, pěšáci, kteří přijdou, tak pěší místa tím, jak je rozdělíme, děláme mezi něma ty rozestupy, tak nám zbytek pěšáku musí jít až sem do Včka. Je to přesně o tom, pěšák, prodej prostě 2x3 metry, co unese v tašce, ahojky přátelé, co unese v tašce, to sem donese, na plachtu vybalí a už čeká na hodného kupce. Tak. Tady máme, otočím to, no moc tady ještě pár prodejců, jo dáme krásně, podíváme se na čas, 28 minut, no teď to stíháme krásně, tím jak jich není tady tolik, tak se to dá krásně stíhat, nemusím mít strach, že bych to propásil, sice vím, že až dojdu do kanceláře, neotevřu ruku, protože už ji mám úplně zmrzlou na ty tyči. Jsem si říkal, dneska vemu rukavici, ale zase jsem nechtěl být jedinej. Mikrovlnka černá nebo stříbrná? Poptám, když tady někde bude. Tak, co pak tady máme zajímavýho? Nějaký vysavač, nějaká bedínka. Zřejmě silnej pěšák, vypadá to, že to nebylo zrovna lehký ten baťužek. Tak, já to projdu tady. Jo, tak to vám neřeknu, já mám pocit, že ty záclony tady dneska nejsou, dobrý den. Určitě mi psali v týdnu, ptali se, jestli můžou přijet, vím, že jsem s nima byl ve spojení, řekl jsem, že můžou, ale já je tady nevidím, pokud nebudou v té poslední řadě, tak bohužel, ale vím určitě, že se ptali, jestli můžou přijet a řekl jsem jim, že můžou. Takže uvidíme, přátelé, až na ně narazím, jestli na ně narazím, tak vám ukážu, že tady jsou, abyste věděli, LPčka po 100, vidíte tady krásně, ani nemusím zjišťovat cenu,
krásně napsaná cedulka, ty nejchytlavější pěkně vystavený, kysáci bez barev na obličeji. Tady začínají nějaký vánoční, jož bože, Vánoce máme za rohem. Zdravím tě, ahoj do Humeného. Tak, jdeme dál, jdeme dál. Nevidíme něco echt zajímavého. Co by nás tady třeba koberec taky nemají. Nevidím. Tak, přátelé, jsem skoro na konci. Nikde tady nevidím teď žádný notebook. Tam, kde mají na prodejním místě jeden, to bych skoro ani nepokoušel, tím vás nechci zrazovat samozřejmě, ale radši bych vybíral notebook na místě, které jich bude mít víc. Je tam pak větší jistota, že se tomu věnuje ten člověk, že to není jenom náhodou sebraný nějaký notebook a že tím pádem máte větší záruku, že to bude funkční, že ho tady třeba ještě potkáte. Každopádně opět doporučuji všem. Výpadek internet, už jsem myslel, že já jsem měl výpadek. Všem doporučuji, když si tady koupíte cokoliv na elektriku, vyzkoušejte si to. Máme zkoušecí zásuvky vepředu, uprostřed a vzadu. V prostředku máme zásuvky na rozhraní sektoru BC, mám pocit. Je tam stánek s elektronikou, tak u nich máme další naši zkoušecí mašinku. Takže doporučuji opravdu vyzkoušet, abyste si to nepřinesli dom a pak to nemuseli vést zpátky. Samozřejmě rádi vás tady znovu uvidíme, ale nechci pak řešit na turniketech. My jdeme jenom z reklamací, jo, a podobně. Tyhle věty používali často jako výmluvy. Nesli nám tady třeba nějakou knihu, nějaký telefon a že to jde reklamovat. Elektrokola velmi zřídka. Prodávají se, ale velmi zřídka. Tak, dobrý den. Tak, koukneme, jestli tady něco. No pustí normálně, pán. Od 4 hodin, jasně. No, jako... Je to šílený, nejde odpovědět všem, jo. Mě volá takové masakry lidí, že já už začíná být i nepříjemný, když oni přijdou domů ve 4 z práce a volají mi a čtou mi moje stránky do toho telefonu, to je šílený. Jo. Když jedete do práce, můžete. No samozřejmě. Leda by vám ten policajt, co vás zastaví, vyplatil výplatu za ten den dopředu, no. Tak přátelé, to je přesně problém, co se mě ptá spousta těch lidí, že je zákaz vycházení večer. Tak pokud jedete na Blešák zdaleka, tak samozřejmě jedete do práce. Takže vám nemůže nikdo nic říct. Prostě vyrazíte, ahojky, vyrazíte a jedete do práce. Myslete na to, že když v tom autě jedete dva a nepatříte k sobě, tak byste měli mít roušky i v tom autě, protože jsem už sám slyšel z dobrých zdrojů od lidí, že už padly pokuty dokonce i 10 000 za to, že neměli roušku v autě, a to si myslím, že jsou naprosto zbytečné peníze. Pokud máte pocit, že chcete peníze vyhodit, to je radši pošlete na Anděla nebo na Dobrý skutek nebo do dětského domova to doneste, ale nedávejte to jako pokutu za roušku. Já si myslím, že to jsou fakt vyhozené peníze. Ahojky. Tak přátelé, koukám, že dneska asi notebooky nebudou. Ono, já jsem měl třeba na meteostanici předpověď, že bude pršet, takže pokud takovouhle bláznivou meteostanici mají doma i tito lidi, tak se pak nedivte, že nepřijedou. Dneska už ti prodejci, valná většina z nich, teda musím říct, valná většina z nich přemýšlí, jestli přijet či nepřijet, protože když má pršet, tak samozřejmě nechcou, aby jim to všechno zmoklo. Já se podívám, tady máme taky nějakou partičku. Je to nějaký veliký místo bez auta, docela koukám. Nebo to budou dva pěšáci spojení asi. No, to nevím, co je. Tak, přátelé, podíváme se, jestli tady není něco. Notebook nevidím, věž nevidím.
Čí je to místo? Tady moje. A to máš jako pěší místo? To máš pěší a jak to jsem dostal všechno? Co? Já jsem to měl tady v tom garáži posílat. Jo, ale tady, tady to není moje, to je od toho kolegy, co tady mělo, tomu patřilo ten garáž. Jo? No, dobře. A já mu prodávám. Dobře. Dobře, tak vidíte to, přátelé, jo? Já to teď nebudu řešit do videa. Tady je naprosto jasný, že nám tady skončila nějaká rezervace. Od ty boudičky někomu druhému zůstal klíč. A on si tam naházel serepetičky a teď si je tady vytáh. Takže já až dotočím video, tak se tam samozřejmě půjdu podívat, jestli je tam všecko v pořádku. Tak. Tak, přátelé, potřebujete s něčím poradit? Tady ten pravý je vyhozený, jo? Nahoď ho. Jo? Ten funguje, jasně. Ona ho tam nahodí teď, jak to nesvítí, tak spadl, ale ona, když ho nahodí, tak si to pamatuje, jo? Já jsem tam hodil právě. Jo. Honziku, prosím tě, nahoď ten jistíš tady nahoru. No, tak si nech tu tyč. To je jedno, nahoď to. Tak, přátelé, jenom se podíváme, jestli to jede. Vidíš, a máš tam furt, ten čas ti tam běží, takže v pohodě. Jo? Tak, přátelé, tak to máte přímo tady. Živě, jak probíhá zkoušení, že všecko funguje. Když vypadne jistič, tak nám to tady Hanička nahodí. Musí si na to vzít smeták, protože bohužel nám nevyrostla. A já jsem ty jističe přidělal trošku nahoru, ale ona si poradí. Tak. Ano. Tak, já to tady proběhnu. Ty koberce, jasně, myslím na to. Ty jsou, ty byly vepředějc, že jo? Ježišmarja, doufám, že jsem vám neslíbil něco, teď jsem to... A ne, já myslím, že byli vepředu, byli opřené o tu dodávku, že jo? Asi jo. Takže takhle to proběhneme, já se teď podívám. Já myslím, že jo, že to bylo vepředu. Dobrý den. Asi už tam, myslím, vidím bílá dodávka s kobercem a myslím, že to bylo ono. Tak, koukneme se, trička s cedulkama, 450 pravá vlna. 170, hezky. Takže vidíte, když mají cedulky na tom, je to příjemný. Nemusíte se doptávat. My přátelé, než mě zase někdo upozorní, pokud se kouká někdo, kdo neví, na co se kouká, takže procházíme se po housle, jasně, když uvidíme, ale dneska je vlhko. Myslím si, že dneska s houslema nikdo nebude. Koukáme se na Bleši trhy u Elektry 7. Otevřeno naprosto každou sobotu, neděli. Ahoj Pavlíku, ahoj, hezky. Takže pro návštěvníky 20 korun přes turnikety, 70 korun parkovné. To už jo. Pro osobní vůz na celý den. A kde to máme? Kde to je? Tam už vidím. A dodávky 100 korun. Dobrý den. Co tady máme zajímavé? Ježišmarja, co to je? To je kuličková? No. Tak to máte štěstí. No, abyste tady neprodávali zbraně, chlapci, jo? To by nebylo dobře. Tak. Takže, přátelé, vidíte to, radši jsem to zkouknul. Hele, chlapci, ale tady jste se mi trošku roztáhli, jo? Jarda vás určitě nějak postavil, tady musí být dvoumetrová mezera. Určitě vás takhle postavil, takže až za to číslo, jo? Tak, až půjdu zpátky, už to tady nechci vidět. No, přátelé, vidíte, musíte občas skouknout, zkontrolovat, občas i sprdnout, protože ono to láká, když je tam ta díra, ahojky, ono to láká se tam potom roztáhnout, jo. Tady třeba je to jasný, ty košety už tady taky neměly být. Nějaký svatý obrázky tady vidím, někdo se mě taky ptá. Přátelé, co za ty svatý obrázky? Já nevím. Aha. Tady. Co za ty svatý obrázky? Aha, tak to je jednoduchý, takže přijdete, tak prosím vás pěkně, kdo platí bankovkama, nevím, tak u tohohle stánku je berou. U tohohle stánku můžete platit bankovkama, nevím. Nerozumím tomu, jak můžou potom ti lidi takhle vydělat, když se zeptáte jednoho prodejce, řekne nevím, zeptáte se druhého prodejce, řekne taky nevím.
Tak ano, zabalené. Oni v podstatě prodávají tyhle ty jako potravinové věci sebou domů. Určitě se dneska prodávat můžou. Akorát zeleninový sektor farmářského trhu nám dneska nejede. Tam prostě opravdu ty podmínky, které jsou potřeba dodržet, to radši ten farmářský trh zavřu. Což stejně na něj jako praví farmáři jezdili snad jenom dva. Jinak to byli všecko překupníci, co nakupovali ve velkoskladech a pro ně prostě tato výjimka neplatí. Takže asi tak, to už jsme v podstatě byli v sektoru farmářského trhu, který byl plný normálními prodejci. Tak ježišmarja, co to je tady, sukorady, zdravíme do sukorad. Vidíte, to jsem tady ještě snad ani neříkal, takový název. Taky máme krásný názvy našich vesniček a městeček. Tak, jsme tady u těch koberců. S vámi se tam ten velký koberec, co stojí? Ten velký, za 500. Za 500, a jak je velký? Dva na tři. Je velký, no. To je dobrý, no. Dva na tři, no. Jenom od pohledu už bych řekl, že bude mít minimálně 3x3, ne-li 3x4. No, jo. A za 5 kilo. Jo. A ten malej? Za 3 kila, přátelé. Ale doporučuji to tady rozbalit, protože byste si vezli domů koberec 3x3 a doma zjistíte, že je to 5x8 a budu se muset stříhat, jo? Takže přátelé, radši na místě rozbalit, vyzkoušet, podívat se. Třeba uprostřed bude zrovna obkreslený pajduláček, že jo? Tak, přátelé, já se blížím ke konci sektoru D, což znamená, že vás budu muset pozdravit a popřát vám krásnou sobotu. Máme 41 minut, dneska jdu opravdu extrémně pomalu. Housle, dívejte se, tak snad jedný jediný tady, jestli to jsou housle. Jsou to housle, nějaké divné housle. To jsou housle? Nějaké? To jsou elektrické housle. Za co za ně? 8000? 8000, já vám to ukážu takhle zblízka, protože to tady ještě nebylo. Mívají tady normální housle, ale vidíte, tady tyhle, když je máte elektrický, tak tady tomu trošku vlhkost asi nevadí. Tak, vidíte sami, nějaká ta soška, mezi tím nějaká vázička, krásné sestavy. Zeptám se, co za tu modrou tady, za tu sestavu? 10 000. 10 000. Pěkná práce. To bije ty hodiny taky ne? Jo? Dobře. Takže přátelé, já už jsem tady u předposledního místa. Krásný skleník, jak tomu říkají. To je pěkná věc, tady tohleto. Tady už zas modrý nápisy nějaký. Chlapci, co za ten skleník? Prodaný. A co stál? 15 tisíc? Krásná práce. Za 15 tisíc a už je prodaný. Nedivím se, přátelé. Tak, co myslíte tady? Mezi těma dle soškama, figurkama asi Avengers nenajdeme, co? Tady asi ne. Tady to bude Mařka, bude tady napoleonský voják, tady koukám nějaký král. Co to je? Tady nějaký Henry III. Přátelé, už mi tady zase smaží nějaká Bratislava modrými nápisy. Ach, bože, nevím, toto, kdyby to šlo vyrušit, nejde. Takže zdravím i do Bratislavy, přestože pak nic nepřečtu, když mě pozdravujete. Takže Haničko, přeji vám taky překrásný zbytek soboty. Zítra se určitě uvidíme, nebo uvidíte aspoň vy nás tady. Přátelé, poslední stánek. Já do něj takhle zabruslím. Podíváme se, co nám nabízí u tohoto stánku. Betlém, jasně, vám se blíží. Takže Betlém bude teď top. Sobíka. A hraje dokonce. No vidíte to, takže dokonce nám Betlem hraje. Jo, ono se to takhle natahuje. No jo. To vidíte, ty Vánoce se nám blíže, no. Takže přátelé, to je krásný, takže tímhletím se s váma rozloučím. Přeju vám překrásný zbytek soboty. A zítra v 9 hodin samozřejmě na viděnou. Věřím, že na place opět bude aspoň pár desítek lidiček, takže za Bleši trhy překrásný den, nezapomeňte zítra v 9, Bleši trhy u elektry, božičko nejlepší.